Vítáme vás u dnešních uniudálostí, ve kterých zhrneme to nejdůležitější univerzitní dění. Dnes s Magdalénou Jandovou. První říjnový týden Hamas zahájil vojenský útok na Izrael. Masarykova univerzita vyjádřila podporu a nabídla pomoc izraelským univerzitám a studujícím. Rektor Martin Bareš oslovil rektory a rektorky 12 izraelských institucí. Hokejový souboj univerzit znovu zaplnil brněnskou Winning Group arénu do posledního místa. Zároveň pokořil další rekord, stal se nejhlasitějším sportovním zápasem v historii České republiky. Oproti minulému roku se fanoušci dočkali i tradičního průvodu. Brněnští Cavaliers si loňskou porážku nenechali líbit a porazili Masarykovu univerzitu 3-1. Už ve 4 hodiny odpoledne se mohli fanoušci hokejového zápasu sejít zde na náměstí Svobody, kde tak započali průvod městem až k samotné aréně. Som tu za VUT a paní teda jednoducho a jednoznačně Cavalierom. Já doufám strašně, že vyhraju, jako vím, že se jim teraz darilo celkom poslední době. Takže si myslím 100%, že vyhrajeme. Věřím tomu, že všechno se vyvede. Během utkání poměřili své síly i studenti na tribunách. Divácké hlediště ovládla Masarička. Oba týmy před začátkem sezóny nabírali nové členy. Pro spoustu z nich tak reprezentace své školy byla premiérou. Myslím, že 8 hráčů máme poprvé tady. A myslím si, že nikdy v životě vlastně před tolika lidma nenastoupili. Podle trenéra Čtvrtníčka byl tento zápas specifický i díky jeho velké medializaci. Atmosféra super, fanoušci jsou úplně bezvadní, je to paráda před takým atmosférou a doufám, že to ještě do třetí třetiny vydrží a doufám, že ještě víc zaberem a budeme to pro nás. Zápas se tak stal nejhlasitějším utkáním v české historii. Fanoušci pokořili hranici 118 decibelů, což se rovná například startu letadla z 1 metru. Masaryčce se vyrovnat ani obrátit zápas nepodařilo. Letošní derby tak ovládla červená. Pocity jsou krásný, vyhráli jsme a to je prostě to nejhezčí, co se může stát. Já si myslím, že bychom od začátku dneska chtěli víc a bylo to vidět na těch klukách, že fakt chtěli moc vyhrát a to bylo pěkný. Po skončení zápasu a vítězství VUT Cavaliers se mohli účastníci hokejového zápasu přesunout do Bobby centra, kde se konala pozápasová afterparty. Pro Muni TV Klára Beránková a Antonín Košťál. Zhruba 4000 žen v České republice ročně onemocní gynekologickým nádorem. Z toho 1700 žen zemře. Ztráty jsou ale často zbytečné, a to kvůli pozdnímu odhalení. Že prevence je základ, se snažil poukázat první ročník běhů SafeRun. Na jeho organizaci se podíleli i medici z Lékařské fakulty Masarykovy univerzity, působící ve spolku Spolu Safe se zástupci projektů Říjen na růžovo nebo Nebýt na to sama. Rakovina dělohy, děložního čípku nebo vaječníku. Ty patří mezi nejčastější gynekologické nádory postihující ženy. Často je doprovází stigma nebo stud. Češky tak kontroly odkládají. I proto vznikla akce s názvem SafeRun. Cílem akce je šířit důležitost prevence a chceme tady podpořit ženy, které prošly gynekologicko-onkologickým onemocněním. Běh se konal ke Světovému dni onkologických diagnóz, jehož účelem je šířit osvětu ohledně těchto ženských onemocnění. Takže když jsem udělala, že to pro dobrou věc, tak jsem se rozhodla i běhat, lebo ani běhám, takže... Na podporu, ale i pravidelný běžec. Že jsme se rozhodli společně, že půjdem sportem ke zdraví, takzvaně. Závodu se zúčastnilo téměř 230 běžců. Ti už se při samotné registraci mohli rozhodnout, ke které organizaci jejich příspěvek poputuje. My jsme přišli podpořit organizaci Spolu Safe, ta se zabývá tím, aby dostala do společnosti vědomí o HPV viru. Tento lidský papilomavirus patří mezi pohlavně přenosné viry, jehož určité typy jsou rakovinotvorné. Za život se s ním setká 8 z 10 lidí, primárně ženy. Infekci lze v Česku už 15 let předcházet očkováním. Primární prevence očkováním vás vlastně aktivně chrání proti HPV. Návštěvy u gynekologa jsou pouze sekundární prevenci. Na jednotlivých stáncích se lidé dále naučili, jak provést samovyšetření prsou a varlat, nebo se anonymně mohli nechat otestovat na pohlavně přenosné choroby. Pro Muni TV Šárka Caklová a Zuzana Páleníková. Připomínáme vám i multimediální den na Fakultě sociálních studií Masarykovy univerzity. Letošní téma zní, jak se dělá prezident.
Dozvíte se například, jak vypadá práce novinářů a novinářek během prezidentských voleb i po nich, jak funguje PR prezidentského týmu nebo jaké dovednosti musí mít fotograf během prezidentské kampaně. To vše 24. listopadu. Navštívit během multimediálního dne můžete i naše zákulisí redakce. Nezapomeňte nás proto sledovat na našem Facebooku a Instagramu MuniTV. Studenti a studentky mohou od letošního listopadu podávat přihlášky na nový studijní obor soudobé dějiny. Ten se bude vyučovat na Fakultě sociálních studií. Tuto unikátní nabídku studia novodobých dějin, tedy událostí po druhé světové válce na bakalářské úrovni, studenti nenajdou na žádné jiné univerzitě. Historie studenta Jana Táborského táhla už odmala. Proto si podal přihlášku na nový obor soudobé dějiny. Soudobé dějiny chci studovat, protože mě téma zajímá už od útlého věku. Strašně mě zajímá studená válka a myslím si, že mi ten obor dá vlastně víc informací. Program bude možné studovat zatím jen sdruženě. To znamená, že studenti si musí zvolit ještě jeden studijní program. Mám za to, že ten program bude poměrně unikátní v tom, že nebude jednostranně orientován na velké politické dějiny, ale že je ani nenechá bokem, ale že se bude skutečně snažit kombinovat jak výuku politických dějin, tak společenských, ekonomických dějin a podobně. Obor soudobé dějiny na Fakultě sociálních studií Masarykovy univerzity je navíc prvním oborem v České republice, který se zabývá přednostně dějinami po konci 80. let. Studenti si tak můžou zapsat předměty, jako je Evropa a USA za studené války, dějiny globalizace nebo třeba Česko po roce 1989. Studenti se tam potkají se zajímavými postavy české politiky, podívají se i na to, jakým způsobem fungovala česká společnost, jak se měnila ekonomika. Ti studenti a studentky se setkají s tím, jak na jednotlivých institucích, v muzeích, v archivech a tak dál se pracuje s prameny, které jsou typické vlastně pro ty poslední desetiletí moderních dějin. Na vyučování oboru se budou podílet jak experti z Fakulty sociálních studií, tak z Filozofické fakulty. Přihlášky ke studiu je možné podávat do 29. února 2024. Podmínkou přijetí je úspěšně zvládnutý test ze základu společenských věd od společnosti SCIO. Pro MuniTV Natálie Litavská a Adina Lejsková. Masarykova univerzita se s dalšími českými i evropskými univerzitami zapojila do akce Noc vědců. Jejím posláním je ukázat lidem, že věda není nudná, ale naopak je studnicí zajímavostí. Letošním tématem bylo tajemství. Lidé se tak například ponořili do tajů výroby prášků nebo zjistili, proč vysychají řeky nebo svítí některé bakterie. Luminescenční bakterie, které září při dostatečném přísunu kyslíku nebo pokus s levitujícím magnetem a suchým ledem. Nejen tato tajemství lidem odhalili vědci a studenti na univerzitním kampusu v Bohunicích a dalších 8 místech v Brně i Telči. Podařilo se jim rozeznít i bílkoviny. My taky připravili prezentace pro navštěvníky, které ukazuje, jak zní různé proteiny. Protože teď je to velmi zajímavé, že můžeme poznat různé proteiny podle zvuku. Dále si návštěvníci vyzkoušeli chemické pokusy, luštění šifer a obrázků. Líbilo se mi dneska, že jsem dělal tabletky. Největší úspěch ale sklidila vědecká show setkání chemie a fyziky. Cílem akce není jen fascinovat, ale i motivovat. Noc vědců zábavným způsobem představuje práci ve výzkumu a může inspirovat i při výběru budoucího povolání. Pro MuniTV Anna Kučerová a Šárka Caklová. To je z dnešních Uni událostí vše. Přeji pěkný den.